Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Tereza Marečková a Zdeněk Piškula. Tereza Marečková a Zdeněk Piškula jsou Róma a Julie. Mm-hmm. Aktuální Róma a Julie městských divadel pražských, že jo? Mm-hmm. Jak dlouho? Od 25. května. Od 20. že jste úplně čerstvý v tom. Jo. A ono je to docela těžký, Róma a Julie. Teda aspoň já si to myslím, takhle mladý do toho nastoupit, že to je docela zápřah, ne? No. A vy jste se předtím ani tak důvěrně neznali? Vy jste hrála v Brně? Neznali. Co? Neznali jsme se vůbec. Vůbec. Až během zkoušení. No a taky protože jste hráli každý jinde, nebyli jste ani jako v jednom divadle a tak dále, že jo? No, Tereska je z Brna. No. Taky. Takže ne, tak jiný město. Ono to u takovýhle, no, u takovýhle jako partnerství. Jako a co? Ne. No, ale u takhle partnerskýho duetu, jako je Róma a Julie, je to docela důležitý asi. Teda nevím, já jsem to samozřejmě nikdy nehrál, že jo? A ani se to jako nikde kolem mě netočilo, taková nabídka. Ta společnost byla zastaralá, chtěla mi Róma, nudnýho jezouna vždycky. No. Já bych vás brala. Vy? Jo. Já bych vás taky bral jako Juli, no a dneska už by to nebylo ono. Prosím vás, vy jste taková vlastně taky přeběhlice k divadlu samovolná, že jo? Vy jste nestudovala konzervat? Vy jo, vy jste studoval. Jo, já jsem... Vy jste řádně vystudovaný. Ano, odmaturoval. A vy vůbec ne, že ne? Ne. Ne. A co vy jste studovala? Já jsem studovala housle. Housle? No. A hrajete na ně ještě? No, hraju na ně, no. A jak jste se dostala k herectví od houslí? No, na provázku potřebovali někoho, aby tam hrál nějakou čarodějnici. Čarodějnici? Jo, no, v baládě pro banditu, a tak jsem tam jako zaskočila. No dobře, zaskočila. Jsem tam zůstala, no. No ne, tak jste se tam přihlásila jako? Nepřihlásila, to bych se nepřihlásila. Ne. Ne, co bych se styděla. A tak jak jste tam se dostali? No ne, tak oni jako... Miloš Štědroň jako... tak někoho zaháněl. A tak oslouval nějaký jako profesory, jestli neznají nějaký... Někoho. No, nějaký mladý jako houslistky, co umí zpívat. Aha. A takže oni mě tam pak poslali, že tam mám jít, že tam prej budu hrát. Tak jsem že tam šla. Že to vlastně no. Bylo přes ty housle. No. A prosím vás, ty housle, je to taková mučírna, jak se to popisuje? Jo. Je? Mm-hmm. Proto já jsem to ani nezačal nikdy. Ale já bych to nemohl, jak si to mě pán Bůh nenadělil, na rozdíl od některých rodin, kde se s tím mrhá. Ale... Takže vy jste se tam dostala přes housle, no a... Jak si v rámci svého působení v divadle, ne? Jo. A co jste tomu říkal, že budete hrát Róma? Nepřišlo vám to divný? Nějak jsem to neřešil, byl jsem za to rád. Prostě jako říkal jste si Róma, tak... Může být. Jo. A to pořád si to myslíte? No tak až odehrám několikátou reprízu... Pak už jste odehráli, ne? No to jsme odehráli čtvrtou teďka. No. Třetí reprízu. No ale já myslel tak celkově jako bytostně, jako osobnost. Myslíte si, že máte k Rómovi blízko? Těžko říct. No, já třeba si myslím, že jsem úplně Romeo vnitřně. Ale mohl byste být, podle mě? Mohl bych, no, ale nebudu. A nebyl jsem. Záleží. A vy s Julií? Není vám to? No, já jsem se divila, že to jako budu hrát, no. Jo? No, mně to tak přišlo jako na hlavu. To vám to jako protiúkol trošku, jo? No, jako, že jsem si nepřišla na to vhodná, ale vlastně asi jsem. Určitě. Jste na to nebyla vhodná? Já jsem si nepřipadala jako dost pěkná třeba na to. No, ale to jsou ty konvenční pojetí krásy, na tom jsem hořel já, no. No, ale víte, že už dokonce jako některý lidi jako napsali, že na to nemám vzhled. To vždycky no, nějaký napíšou. Takže jako... Ale jako mám důvod si to myslet. Co?
No, že na to nemám vzhled. Ne, ale to vždycky nějaký napíšou, že se na něco nehodíte. To je osud té profese. Hmm. Není herec, který by se všem líbil, ale mám pro vás dobrou zprávu, taky není herec, který by se všem nelíbil. To je to krásný na té profese. Takže se nemusíte obávat. A co někdo píše, proč to čtete? A ne, mě to poslá ségra. Proč to posílá se? Já nevím, tak ona prostě byla ráda, že se připojila k internetu a chtěla si o tom něco přečíst asi. Tak... Jestli ona nežádlí trošku, ne? Ale ne, ne, ne. Ona byla ráda, že se připojila k internetu? Vy jste z Brna, tam je nějaký problém s internetem? Ne, ona je v Ostrově u Macochy, to ještě... Jo, tak to se divím. To se divím, že vůbec má připojení teda. No. Ona asi taky, no, tak... Ona bydlí v Ostrově u Macochy. Ano, to já nevím, jestli to mám říkat, kde bydlí moje sestra, no. Už tak... to řekla, je to jedno. Ne, tak mě to zaujalo, že tam vůbec má internet v Ostrově u Macochy, ale no, ten začátek třeba, když jste byli na první zkoušce, tak vy jste se předtím neviděli. Viděli. Jo. On mě Zdeněk napsal, že spolu budeme chodit právě na ten blankvers. Takže my jsme spolu chodili na blankvers předtím. Ale on vám napsal, jako poslal jste mail, jo? Zprávu, přes telefon. SMSku jako. SMSku. Ne, jo. Na WhatsAppu. Na WhatsAppu. Abychom byli přesní, jako. Jo. Vy jste z těch houslí malinko punčičkářka. Máte ráda přesný tóny? Ano. No. Ale tak vy jste napsal přes SMSku, že spolu budete chodit na blankvers. Je to takový divný začátek, ne? Ne. Nebo proč? Ne, ještě předtím jsme se viděli. My jsme se viděli, já jsem se byl podívat na Teresce na představení Šternenhoch. Tak pak jsme se viděli i s panem režisérem. Vy jste se taky na něj byla podívat? Ne. Proč? Není kde moc. Já jsem jestli se podívala na internet, jak vypadá. Řekla jste si, to jde, jo. No, říkala jsem si, jej, ten je pěkný, no tak chudák, tak se mnou, co to bude mít těžké. A vy jste nějaká umenšená s Macochy tam, nebo co? Ne, my jsme z Brna normálně ze Žabin, ale jenom se hraje s tým Macochy. Ne, ale že jste taková pořád tak zdůrazňujete, jako, no. Se necítíte tak. No, ne. Proč? Já nevím. To je divný, a on vám to někdo naznačil někdy? Jo, vy budete teď polikat až do 11, jo? To dělají děti tohle. Počkáš polknu. Ne, tak to jako... No, jak jste dospěla k tomu, že se sama nehodnotíte sama sebe jako takovou krásku na Julii? Ne, tak jenom jsem asi ráda jako hodně sebekritická, až přehnaně. Jo? No. Je to pravda? Já ji znám teprve 2 měsíce. Ne, já myslím z té práce, jestli má... Jo, to jo. Jo. Občas se vztekne, ale tak roztomile. No a jak to je potom při hraní, když dojde k chybce nějaký? Tak to nějak na tom jevišti se to musí vyřešit. Ne, ale jestli pak se shodnete, nebo nevyvolává to nějaký rozpor. Ne, nějak to jako odehrajeme a já pak přijdu dozadu a tam dostanu záchvat. Jo? No. Jaký? No jako úplně takhle se třesu a říkám, že jak to, že prostě tam někdo udělal něco prostě trošičku jinak, když to mělo být takhle. No tak člověk sám udělá chybu někdy, ne? No já vím, no. Proto na sebe musím být přísná, když takhle... To tak nepomáhá. Když někdy. Takhle hodnotím ostatní. No ne, ale tak to, on člověk má být hlavně v dobrým jaksi rozpoložení na tom jevišti. Ono... A to já jsem? Jo, jo, ježišmarja. V pořádku všechno. Ale tak je vidět, že určitý vliv na něj máte, jako na Zdeňka. Jakože přece jenom, že jste schopná si to zvládnout, tu situaci, že jo? No a vy jste teďko... Nevím. No ne, takže nejste tak jaksi bezbraná. Tak asi ne. No. A vy jste teďko tam v angažmá v divadle? No. Jo? Jsem tam nastoupila teď. Jste nastoupila teda, takže jste přišla z Brna do Prahy, no to vás Brně oslavovat nebudou. No, tak byli smutní. No. A já taky, že jo, ale no. To tak se muselo asi stát. Hele, a co tam pro vás je dneska nejtěžší?
ze scén? Balkónovka nebo co? No asi... No, konec vlastně. Konec. To umírání. Ono se občas hráli. Tam je důležitý se nerozesmát v tom konci. No, to je docela těžký, když hrajete pro klub mladýho diváka. Řekni to. Já jsem tam, že se jako vzbudím v té hrobce a je tam ta, já říkám, pamatuji si, kde jsem měla být a taky tu jsem. Kde je Romeo? A teď jako pláču a ty děti, za tebou, otoč se. No tak. To je ta interaktivita dneska. No, tak to je trochu nepříjemný, ale vlastně. Ale jsou super, vydrželi 3 hodiny sedět a na konci. Tak byli vzhůru, když jste skončili, jo? Byli vzhůru, právě. Smáli se až smáli do konce. Se. No tak ono tam je vždycky tohleto střetnutí někdy s tím divákem, který tam taky není třeba tak ideální. No, ale tak z těch scén nejtěžší ten závěr, jo? Pro mě je nejtěžší ta, ve které nejseš teda. Jo. No, tak jako kdy přijde Chůva a řekne je mrtev a myslí toho Tybalta, ano. Ale ona chápe, že Romeo a teď jako no, tak teď... ty pochody nějak jako no. To nějak, jak to uhrát, to je docela těžký. A měla jste nějakou metodu, jak jste se na to připravovala, třeba na tu Julii? Jako, tak, no, tak dostat jako takovouhle roli, to není legrace pro řadu zkušených hereček. Jsi si psala takový deníček. Jste si psala? No, deníček. Jo. No, jakože takový Julín deníček lásky. To je takový trošku odvážnější. Takový blodžík jako. Blodžík. Jakože Tybalt, what the fuck, prostě. A teď tam, no, takový jako... A to jste si dělala jako takovou průpravu? No, já jsem si tam psala jakoby ty texty, když jsem si je opakovala, tak jsem si je psala, tím jsem si to učila a třeba jsem si zvýrazňovala, co je jako důležitý. Jo. Kreslila si k tomu obrázky, že někomu spadne hlava, třeba upadne. Jste si kreslila? Tak, no, jako že někdo umře. A vy umíte i kreslit, jo? No právě, že ne, takže to je hodně no, ale jako... nakreslila jste si panáčka, jak má pokreslou hlavu, nebo co? No, jako panáčka a pak takhle hlavičku, jak mu padá. No, to neumím. No, já... tak jenom kolečko takhle a... No, no to neumím. Jo. A co vy, Zdeňku? Já jsem žádný deník neměl. Protože ne. Ne, ale myslel jsem to, tu průpravu, jestli jste tomu dával nějakou jinou než předtím. No, ne. Ne. Já si to ještě tak hledám. Já jsem v divadle ještě moc nebyl. Takže tam začínám teďka. Tak si hledám ty cesty. Jako v divadle do téhletý role? Obecně v divadle. Jsem hrál třeba ve 3 představeních. Aha. No tak to chápu. Tak. No. Ale divadlo je krásný, to uvidíte. Divadlo je krásný. To je rytířská profese ze středověku. Jo. Proč? Jako férovka. Jo, takhle. Sám před lidma. Jasně. Teda jako sám za sebe před lidma. No sám za sebe právě, že ne. No tak vy jste ten, kdo to tam dělá. Vy si nesete důsledky toho, jak to Ale za postavu. No za postavu, no. Ale třeba jako vy bych tady asi nedokázal takhle otevřít. To nikdo. Tereza Marečková, Zdeněk Piškula.